Já vás zdravím, dámy a pánové, u dalšího Let's Talk videa. Dneska bude opět, jako vždy, zajímavé téma. I když se přiznám, že ještě nevím přesný název, vy už ho dole můžete vidět, tak mi jde tentokrát o jednu věc. Člověk, a to si to teďka nemusíte kdyby brát jenom v tom odvětví kulturistiky, fitness, zdravý životní styl a tak dál, ale tady tohle se dá použít prakticky úplně do všeho. Člověk se musí neustále učit, neustále zdokonalovat a mít neustále, právě moje oblíbené slovo, mít neustále otevřenou mysl a získávat tedy nové zkušenosti, vědomosti a posouvat se dále. V tomto videu si rozpovídám úplně jednoduše o tom, že je potřeba poznávat věci kolem, které se neustále někam posouvají, poznávat sám sebe, zdokonalovat něco, co už si třeba myslíte, že už tak je jako super a že lepší to být nemůže, a neustále se učit jít tou správnou, pravou cestou. Takže, jdeme na to, usaďte se, dejte tam ten lajko, jistě vás to zajímá, díky moc za něj, vážím si toho a jdeme na to. Kamarádi, mně je 26 let, bude mi 27 let v listopadu a již tedy 10. rokem cvičím. Prvních 5, 6, 7 let jsem měl pod sebou trenéry, jedince, kteří mi prakticky všechno úplně krásně říkali. Trénoval mě například státní trenér České republiky a o tom mám samozřejmě nejvíce zkušeností, nejvíce vědomostí a nejvíce jsem si od něho odnesl. I přesto, jak se roky posouvají a jak jdu stále dál, tak neustále něco měním, neustále něco upravuji a hlavní je, že neustále přemýšlím a zjišťuji, co jak funguje a nefunguje. Zde v kulturistice a ve fitness jsou již desítky let dána taková, dejme tomu, bych to nazval, pevná pravidla. Jak na jídelníček, jak do objemu, jak do diety. Jsou pevně daný prostě příjem sacharidu, bílkovin, tuku, tam je pár takových jako spíše neměných věcí, to samý trénink, jo, trénink do objemu, trénink do diet, a to je už x let, desítky let, tak nějak pevně dáno a svým způsobem je to jen lehce poupravováno. Což ale už taky dneska není pravda, protože pár desítek let zpátky byl klasický objem, prostě že jste prasili jak prase, a připrali jste neskutečnou jako hmotu nahoru, ale samozřejmě i s tukem byli jste zalití tlustí. Dneska už tady tenhle objem třeba není tak populární, jde se to nějak jinak, jo? To znamená, furt stále, neustále se to mění. Co chci ale říci, že pro drtivou většinu, obzvlášť těch, kteří se tomu věnují na vyšší úrovni, nebo se chtějí tomu věnovat na vyšší úrovni, tak jedou takové ty pevně daná pravidla. A tak to je i u mě. Jídelníček, mám teďka dietu, takže mám přísnou dietu, takže mám poměrně hodně stereotypní stravu a prostě minimum sacharidů, vícero bílkovin, tuky úplně nízoučky a takhle jedu neustále a pořád, jo. A je to klasika, bílkoviny hlavně z masa, z vajíček, jo, dohazuju to proteinama a už to neustále o tom mluvím. Co ale rok od roku zdokonaluji, je právě to, že úplně ve všem hledám jiné a lepší cestičky. Člověk se nemůže zaseknout na nějakém místě, na nějaké třeba pro něj pevně dané věci a tu furt pořád neustále opakovat a jet. A jak říkám, zdůrazňuji, neplatí to jenom tady v kulturistice a ve fitness, ale platí to prakticky ve všech sportech, jo, když si vezmeme fotbal, hokej, styly tréninku ve fotbalu, v hokeji, taky se to mění, upravuje. To samé, jak fotbalisti, hokejisti mají jídelníčky pevně danou, tak oni nemají až tak pevně danou stravu, ale mají tam nějaké ty diety. To samé bojový sport, jo. Ale my se teďka teda věnujeme čistě té kulturistice, o které můžu mluvit nejvíce. A co chci teda říci, že cvičím již přes 10 let, a neustále se posouvám, zdokonaluji. Byly roky, kdy díky někomu jinému jsem získal neskutečné množství jako zkušeností. Jo? Nejenom, že jsem se kdyby něco dozvěděl, ale sám jsem si něčím prošel a to je ta vždycky ta největší zkušenost. Pokud
máte nějakou dietu, přísnou dietu, styl tréninku a sami si tím projdete, tak je to vždycky to nejlepší. Je to vždycky to nejlepší, protože máte i ty zkušenosti právě z toho, že jste si to sami vyzkoušeli. A když potom to chcete například zkusit na někom jiným, tak aspoň už víte, co od toho tak nějak očekávat, neočekávat. Tak. I přesto, že už 10 let se tady tomu věnuji, tak stále se učím, stále se někým inspiruji, stále s někým prohodím pár věd a řeknu si, hele, tohle zní takhle zajímavě, tohle je to, tohle je takhle. A furt se snažím někam posouvat. Nejsem ten typ člověka, který bych řekl, jo, hele, minulý rok jsem vyhrál absolutku, vole. Kurva, já už vím, jak na to, vole, já už prostě, jo, takovej prostě jsem nikdy nebyl ani nebudu. A kdo takovej je, tak je prostě hloupej. Já neustále se na internetu a čtu si spoustu článků, novinek, pokud jde o trénink, jídelníček, suplementací, jo, pouštím si videa předních českých borců, kulturistů, kteří častokrát v těch videích opravdu říkají velice cenné informace a mnohými se taky nechám inspirovat. Tady je velice důležité podotknout, strašně důležitá věc. Když už si čtete nějaké články, nebo když už se díváte na nějaká videa, tak opravdu, ať je to video nebo článek od někoho, kdo je ne nějak ověřen, ale kdo zkrátka má nějaké svoje jméno. Pokud si budete číst něco o jídle, o tréninku na nějakým nejmenovaným blogu někde na internetu nebo na Facebooku nějakého troubu z Horní Dolní, který v životě třeba nebyl na soutěži, ale ono to nevadí. Člověk může být neskutečně dobrý, zkušený a nebýt na soutěži. Ale co chci říct, že třeba někdo, kdo prostě v životě na soutěži nebyl a v životě neměl nějakou jakože fakt dobrou formu a ten radí všem ostatním, no tak pak buď teda, ať tady tenhle člověk je sakra dobrý trenér, který už má za sebou spousty klientů, kteří si ho vynachvalují, anebo radši opravdu se věnujte někomu, kdo buď nějak vypadá, nebo má za sebou nějakou tu kladnou historii v tom sportu daným a takovéhle jedince poslouchejte, jo? Já v rychlosti, když to měl říct, tak samozřejmě články na Rony občas, jo, kulturistika. Na Facebooku často čtu prostě od Milana Obořila, který je hodně, jako to má informativní. Milana Šátka, koukám na videa od obou dvou borců, hodně teďka od Vojtu Korytenského. Jo, a opravdu ty jako přední borce, na ně koukám, čtu si, co píší, koukám na jejich videa a už xkrát, jsem si něco poupravil tak, jak to mají oni. A někdy jsem si řekl, hele jo, to je super, tohle je bomba. A jindy naopak jsem si řekl, ty vole, to je prostě na prd. To třeba na ně funguje, na mě ne. To už je poté, kamarádi, zase o tom, že je strašně důležité znát své tělo a uvědomit si, že to, co může platit pro desítky, stovky jedinců, nemusí platit přímo pro vás. Co ale chci říct v tomto videu je, že neustále si ty cesty musíte zdokonalovat a učit se. Je to strašně důležité. A já kolikrát, když vidím, a měl jsem i klienty, a nebo jsem se bavil s borcema, kteří prostě, jo, já jedu tohle, no teďka to, na to prdím. Na mě prostě funguje toto a já už to tak jedu x let, prostě a dobrý. Každého věc, absolutně, ale doba postupuje, je čím dál více nových stylů jídelníčku, tréninku a některé z té starší doby už opravdu jsou prostě zaostalé. Jo? A jenom proto, že to má nějaké své jméno, že takhle to jel Arnold, takhle to jel tamten, tak jako to tak musím jet, to je přece hloupost. Je to samý, kdybych měl dát celkem dobrý příklad s mobilama, jo. Před 15 nebo kolika lety byly černobílé mobily, Nokia, tady tohle, a prostě jo, bylo to v té době super. Čas postupuje, vznikaly a vznikají nové telefony, nové technologie, všechno jde kupředu a takhle to platí právě i s tím sportem, i s tou kulturistikou, s jídelníčkem a ze vším. Dneska už máme tolik suplementů, doplňků, které doopravdy jsou schopny hodně pomoci.
před 20 lety to byl takovej, jak kdyby základ, jo, že prostě byl maximálně nějaký protein a ty vole kreatin, monohydrát, jakože cože, co to je. A tím to prakticky haslo. Dneska už jsou takoví pomocníci, jo, ať už když máte přísnou dietu, když máte přísnou dietu, sakra přísnou stravu, tak prostě můžete mít nějaký vitaminy, minerály, prostě kapsly, co máme teďka od toho reflexu, jsou perfektní, jo. A už aspoň nějak, ne absolutně přirozenou cestou, OK, to já uznávám, ale aspoň doplňujete ty důležité vitaminy a minerály do těla, jo. Máte už takové a makové aminokyseliny, glutaminy, BCAčka, jo, argininy, blablabla, všechno, co vám prostě může dopomoci. A když už máte přísnou dietu, snažíte se posunout, tohle už jsou věci, které fakt vám hodně pomohou. A všetci kulturisti na vyšší úrovni to prostě berou a dopomáhá jim to. Není to alfa, omega a ano, hlavní roli tam vždycky hrajou anabolické steroidy, ale jsou to věci, které prostě dopomáhají a které se ještě před 20 lety až tak moc neřešily. Proto člověk musí neustále postupovat a neustále se zdokonalovat. Sám. Ten, kdo se zasekne, průvan. Ten, kdo se zasekne v roce 2005, 2000 nebo třeba 2010, tak potom zasekne i sám sebe, svůj progres, svůj postup a to je škoda. Na závěr tohoto videa ta nejdůležitější myšlenka, co chci říct, je to z mé vlastní osobní zkušenosti. Přes 10 let cvičím a i přesto stále se nechám mnohými inspirovat, motivovat, nechám se poučit a stále hledám nějaké lepší cesty. Já už vím za tu dobu, už dávno vím za tu dobu, co na mě přesně platí. Já vím, že moje přednost jsou nohy a ruce, a což je takové zvláštní, mě nohy nejvíce rostou, ne když jedu ty prasácky váhy, kdy jedu maximálky, ale když jedu tak 70-80% maxima, třeba na dřepy. A dávám víc prostě, už ne klasický dřepy, ale dávám hodně dřepy na hákenech, dávám dřepy s nohama u sebe, jo, dávám pumpovačky na leg pressu, jo, a přesto mi nohy rostou o mnoho víc, než když jedu nějaký maximálky. Což u většiny lidí je právě naopak. A já mám nohy jako přednost, což mi nikdo nemůže vzít, že to, co Karle říkáš, je blbost, protože prostě aj ten největší hejter musí uznat, že moje největší přednost jsou nohy, které fakt jako mám dobrý, když se nesrovnávám s profikama, jasný. A to je přesně ono. Já vím, co už na mě platí a neplatí, ale i přesto stále zkouším nějaké věci dál. Takže kamarádi, ta hlavní myšlenka tohoto videa, i když si myslíte, že už víte, co a jak, stejně mějte mysl otevřenou. Stejně zkuste něco nového, třeba vás to překvapí. A třeba najednou zjistíte, hele, tohle je lepší než tak, jak jsem to dělal doteď. U mě na závěr krásný příklad. Já jsem vždycky říkal, že vyšší příjem tuku než sacharidů, že prostě je na hovno. Zkusil jsem to před přípravou na tuhle soutěž a fakt mi to jako sedlo a fakt mi to vyhovovalo. Sice síla šla trošku dolů, je to logické, je to jasné, ale pokud jde o jídelníček prostě a o to, že jsem se začal připravovat na soutěž a vysekanej a tohle, tak to fakt na mě platilo. A ještě pár měsíců předtím jsem říkal, že prostě je to na prd. Dneska už řeknu, hele, má to něco do sebe. A to je přesně ono. Četl jsem o tom něco, viděl jsem spoustu videí, sám jsem si to zkusil a jsem poučen. O tom to je. Tak jo, kamarádi, díky moc, že jste koukali na to video až sem. Určitě mi napište do komentářů pod toto video vaše názory na toto téma, nějaké poznatky, cokoliv, co jsem zapomněl říct a tak dál a tak dál. Kdyby vás napadlo nějaké další téma, určitě mi to tam taky zmiňte a já se budu opět těšit u nějakého jiného videa. Zatím se mějte a sledujte mě i na Instagramu, kde házím spousta Instastories, na YouTubeku, všechny záznamy, na Twitchi, všechny livestreamy. Pokud, když už jsem tady dneska zmínil ty suplementy, byste chtěli nějaké kvalitní suplementy, největší výběr na www.fitnessforyou.cz. Když dáte při nákupu do slevové kolonky Carlos Benda, máte slevu 10%, což si myslím, že je super. A tímto se s vámi loučím. Mějte se a ahoj. Čau.